Nazdar, tady 4 a jak už podle tady toho začátku si můžete všimnout, tak dneska jsem se rozhodl, že natočím pro vás takové jedno velmi speciální video. A to je video o tom, co nás čeká a doufám, že nemine, protože jak si na něčem teďka makám a občas vysílením i plakám, ne pardon, to bylo pouze pro rým. Ale můžete si všimnout, že tady máte nějaký cinematický záběr, který už se brzo skončí. A byl to odjezd nějakého ICčka ze stanice Práter, který mimochodem navštěvují lidi, kteří mají ksicht samej kráter, ale to bych úplně neřešil, protože já taky nejsem úplně nejčistší člověk. Každopádně, teď vidíte už další zase záběr, a to je ze stavby nějaký trati, no a teďka už bych vám mohl říct, co všecko tady je, nebo co všecko tady bude. A hlavně, co to vůbec bude. Tak. Dělám pro vás Trinecrafty mapu. Ano, slyšeli jste správně, dělám pro vás Trinecrafty mapu. Jelikož server mi nějak nejde ten save dát tak, aby se to dalo hrát v singleplayeru, tak jsem se rozhodl, že to vyřeším takhle. Udělám prostě pro vás Trinecrafty mapu, kterou buď dám na nějakou stránku přes nějaký adfly, a nebo to nějaký třeba malý poplatek, ale to ještě si nejsem úplně přesně jistý, jak to chci, a to je samozřejmě jasný, že jo, protože ten nápad jsem dostal docela nedávno a ještě úplně přesně nevím, jak to bude, ale mám v plánu udělat docela velkou mapu, takže možná kdybych to dal za nějakých třeba 10 korun, tak by to ani nemuselo být nějaký špatný, protože jako když udělám velkou mapu, tak se to vyplatí jak mě, tak vám, že jo. Tady si můžete všimnout, že jsem zkoušel jenom nějak jako udělat to, že jedna kolej povede úplně jinudy než ta druhá, což nevím, jestli se mi povedlo, spíš bych řekl, že ne, ale víc uvidíte asi až v nějaký hotový mapě. Mimochodem, jestli byste chtěli vidět víc ze stavby tady té mapy, když ji v budoucnu budete si projíždět možná, tak dejte mi vědět do komentářů, jo. A hlavně ještě s tím věděním do komentářů bych se chtěl zeptat, jestli bych o tady té mapě neměl někdy udělat nějaký video v angličtině. Tím samozřejmě neříkám, že to na ten kanál, ale přemýšlel jsem takhle občas, jestli by to třeba jako nebyl nějaký zajímavý nápad, protože samozřejmě, že jo, kdybychom dělali mapu, o které by byly videa i v angličtině, tak by to mohla být jako sranda, že jo. Ale to teďka asi řešit úplně nebudu. Teď vidíte, že jsem tam stavil nějakou zastávku stanici, teď přesně, nevím, no spíš stanici bych řekl, ještě tam postavím staniční budovu, že jo, a tak dále. Samozřejmě to, co vidíte v tomto videu, tak ještě není úplně finální, že jo, hlavně když tady stavím jenom rozložení kolejí. No a taky bych ještě chtěl říct, že to stavím na existující mapě, kterou jsem postavil kvůli videu Trinecrafty problém, a pokud mě sledujete už nějakou delší dobu, tak o tomhletom samozřejmě víte. Mám v plánu, aby tady bylo trošičku víc tratí, ale k tomu se dostaneme až za chvilku, protože no, chci, aby tady bylo víc tratí, ale zase nechci, aby těch tratí bylo nějak extrémně moc, takže k tomu se dostaneme za pár chvilek. Vidíte, už jsme se přesedlali na nějaký další kus té tratě. A to máte kousek za lorem, jestli si pamatujete, jak jsme jeli z Práteru do Loru s tím IC 156, myslím, nebo s něčím takovým. Tak vlastně, jak jsme končili v Loru, tak tam vede taková 4kolejka zatím, to jste mohli vidět, a ta 4kolejka vede prostě dál. No a samozřejmě tady to je nějaký pokračování té 4kolejky a já jsem se rozhodl, že se ta 4kolejka bude tady větvit. No a samozřejmě, na co se bude asi větvit, že jo, tak na 2 tratě. Přemýšlel jsem, jestli to udělám pravá a levá, ale když jsem pak postavil tam ten perony, nebo tam ty perony prostě, jak jste viděli předtím, tak jsem se rozhodl, že to udělám, že obě 2 pravý budou ze směru od Loru a obě 2 levý budou ze směru do Loru. Ta mapa vlastně bude mít takový centrální bod, takový centrální město, což bude právě Lor, a z něj povede docela dost tratí. A pak myslím, že ještě v jedné stanici, což je Linde, pokud se nepletu, tak tam budou ještě nějaký vedlejší tratě jako pokračovat. No a nevím ještě přesně, jak to bude, i když to říkám v tom videu furt, ale
Já jako ještě fakt nevím přesně, jak to bude. A hlavně se snažím spíš stavět, než přemýšlet. Přemýšlení se většinou nechám do školy. Třeba o nějaký matice nebo o něčem takovém, to je přece úplně k životu nepotřebný, že jo, chápeme se. Ne, teďka vážně. Chtěl bych se vás s tím videem taky trošku zeptat, protože nevím přesně, jak byste to chtěli vy. A taky hlavně, když si na této mapu budete moct jezdit i vy, tak to bude lepší se vás na něco zeptat a poradit se. Protože, jak asi už vidíte, nebo jak asi víte, tak tady vedou dvě souběžné tratě, tady se rozdělujou. No a rozhodl jsem se, že budu stavět jenom jednu, jakože dokončovat jenom jednu. A druhou nechám jenom layout kolejí. Já vím, jo, možná si říkáte, že to je jako odfláknutí od té tratě, ale toto si rozhodně nemyslím, protože ono celkově to dává všechno dost práce a jako odfláknutí bych to úplně nenazýval, sorry. Ale chtěl bych se teda zeptat, jo. Napište do komentářů, jestli mám pokračovat v trati pravá, anebo v trati levá. Trať pravá pojede v nějakém dalším úseku, jo. Ta trať vpravo bude na nižší rychlost než ta trať levá, ale zase by byla o trošku kratší. No a ta trať levá, a.k.a. ta trať, co vede rovně, co nikam neodbočuje, tak bude na trošičku vyšší rychlost, ale bude zase maličko delší, aby se to nějak vykompenzovalo, chápeme se, jako jak se to myslí, jo. Každopádně napište mi do komentářů, kterou byste chtěli víc, jestli tu, která vede doprava nebo doleva, protože chci prostě se vás na to zeptat. Jako fakt si myslím, že je důležité se na toto ptát lidí, co jestli tu mapu pak když tak stáhli nebo koupili, nevím ještě jak to bude, opakuju, jo. Ještě to není úplně jistý, jak to bude, ale 100% ta mapa bude, to mi věřte. No a teď, když se jenom přesunu k tomu timelapsu, tak vidíte, že jsem se rozhodl ten můstek tady udělat takhle, že vlastně slope, 3 bloky mezera slope. No a tady bude nějaký městečko v tom pravém úhlu, jak je tam, jakože kdyby byl nějaký trojuhelník, že jo, tak tam jak je ten pravý úhel, no prostě tam jak se ty koleje rozdělují, tak mezi něma, jak je tam ta stanice, tak tady bude nějaká vesnice, nějaký městečko, no a prostě se chápeme, jo, nejsme úplně blbí. Každopádně to by bylo nějak všecko, co jsem vám dneska chtěl říct. Doufám, že jsem vlastně tím videem aspoň třeba trošku navnadil na tu mapu. A nebojte se, brzo ta mapa by měla vyjít, no brzo, to úplně nevím jestli brzo, ale pokusím se co nejdřív, aby vyšla. Samozřejmě ještě tady budu makat na básnický sbírce, což bude dost významný, i když možná pro vás ne, tak pro mě jo, ale to je jedno. Každopádně, to je všechno. Nějaký další updaty o tom světu budou v budoucnu a mám v plánu setřet nějaký trailer. Takže mějte se krásně, skládejte básně a u nějakého dalšího videa. Čau čau.